Já vás zdravím, tohle video je určený všem lidem, kteří si potřebují zpevnit svoje kotníky, zlepšit svoji mobilitu v kotnících. Řeknu, jak to udělat, v čem je problém, ukážu cviky, jak na posílení vazů, tak na protažení a mobilitu v kotnících. Tak jenom řeknu, v čem je problém. Většinou je problém v tom, že vy ty kotníky máte spadený hodně dovnitř, nebo naopak velký tlak na vnější stranu kotníku, máte povolený vazy, jestli se vám často stává, že máte podvrtnutý kotník, třeba třikrát jste si podvrkli kotník na jedné noze, tak ty vazy jsou povolený, je důležité to zpevňovat. Abyste zároveň měli správný rozsah a mobilitu v kotnících, vlastně v tom hlezeném kloubu. A to jsou asi ty nejdůležitější věci. Takže začneme tím zpevněním. Jo? Tak první cvik, který si ukážeme, je stoj na jedné noze, abyste zjistili, jakou máte stabilitu. Snažte se teďka svoji váhu na svém chodidle rozložit pod místo pod palcem, místo pod malíčkem a vnější strana paty. Tvoří to takový trojúhelník, takže já když položím tu nohu, jo, nepadá mi to do vnější ani do vnitřní. Snažím se tu nohu mít hezky v takovém trojúhelníku. Tak, nohu mám propnutou a teďka zvedám druhou. Jo, zvednu, položím. Zvednu nohu, položím. Prsty tlačím furt do podložky a pokládám. Jo. Většina i problémů s kotníkem pramení s tím, že vy máte různě deformovanou nohu, náběh na haluxky, nosíte malý boty a tak dále a tak dále. Takže jestli je tohle pro vás těžký, tak si chytněte něčeho, jo, a snažte se zvedat tu nohu a udržet ten vlastně balanc na ty jedné noze, jo. Tohle je nejzákladnější, co můžete vlastně dělat, jo. Když je to OK, pustím se a zvedám nohu nahoru, dolů. Tak, to je první věc. Druhá věc, když si zavřete oči. Opravdu jen si zavřete oči a udělejte úplně to stejné, co jsem teďka dělala já. Když si totiž zavřeme oči, tak všechny cviky, které děláme, jsou najednou asi o 30% těžší. Proč? Protože nemáme pevný bod, jakoby na který se můžeme zafixovat, nevidíme, co děláme, nemáme takovou kontrolu. Zároveň, když si zavřete oči a děláte tenhle ten cvik, tak se odhalí ty vaše slabý místa. Jo? Takže zvedejte tu nohu se zavřenýma očima, samotný vás to překvapí, jak o tolik těžší to je. Jo? Takže stoj na jedné noze se zavřenýma i otevřenýma očima. Tak, další, jak můžeme zpevnit svoje kotníky, je, že vy si stoupnete třeba na takovouhle kostičku. Jo? Jsou lep samozřejmě bosu, nemá třeba doma každej, ale třeba tuhle tu jogovou kostičku není tak těžký si pořídit. Jo? Takže stoupnu si na tu kostičku, zase držím ten trojrozměrný bod na tom chodidle, vytáhnu se z kyčle a zvednu nohu nahoru, dám ji dolů. Zvednu nohu nahoru, dám ji dolů. Jo? Snažím se udržet ten balanc. Ten trojrozměrný bod na tom chodidle je důležitý a dávám nohu nahoru dolů. Jo? Hezky, pomalu, jo? Plynule. Rukama vyvažujete balanc. Takže vyzkoušejte. Jo? Samozřejmě tohle se dá dělat i na bosu. Jo? Jsou posu, balanční pomůcka, jo, takže já si stoupnu, jo, a úplně stejný princip. Zvedám nohu nahoru dolů, jo, držím balanc, nebo lehčí varianta na tom bosu je ještě, že vy si stoupnete, máte to bosu takhle otočený, a balancujete, jo, lepší být u něčeho, abyste se mohli když tak eventuálně chytit a držíte, jo, nebo můžete dávat tu nohu takhle nahoru, dolů, jo, ten kotník vám dělá tady tohleto, zároveň posilujete kotníky, vazy, stabilitu i kolena, takže tohle byly varianty, co můžete dělat, takže buď to bez podložky, na kostičce nebo na bosu. Tak a ukážeme si další cvičení na kotníky. Říkám tomu holubička. Možná znáte, možná neznáte. Takže stoupnu si zase trojrozměrný bod na chodidle a platí furt stejně.
Tak, koleno mi směřuje ven, ne dovnitř, ale ven. Tak, noha je mírně pokrčená, držím pevný střed těla. Tak a teďka já jdu tělem lehce dopředu, tak zvednu nohu dozadu, ruce mi jdou takhle do rozpažení, držím, nepoložím, narovnám se a jdu zase zpátky. Jo, takže furt držím tu stabilitu na těch kotnících, nohu dávám takhle dozadu a jdu zase zpátky. A ještě jednou na tuhle stranu, takže držím stabilitu. Jo, ten kotník mi furt dělá pohyb nějaký. Tak, to stejný jdu na druhou, jo, většinou i třeba levou máme slabší, jo. Takže jdete do rozpažení. Zpátky. Natáhnu. Držím tu stabilitu, jo. Ideálně koukat se na jeden bod. A ještě jednou naposled. Tak a povolíme. Tak, tohle byly cviky, kde jste si zpevnili svoje kotníky s pomůckama, bez pomůcek, co můžete dělat doma nebo v posilovně. Tak a teď si ukážeme, jak ještě protáhnout a uvolnit vlastně ten náš kotník, ten náš hození kloub. Takže sedněte si. Nohu si natáhněte, druhou máte pokrčenou. Tak a teďka se snažíte palec položit na zem, nebo ho alespoň co nejvíc přiblížit. Držíte si a jdete zpátky. A zase nádech, s výdechem dáváte nohu přednoží co nejvíc dolů. Jo? Bolí vás nebo můžete chytit křeč, táhne vás právě tady tato oblast. Tak a ještě jednou naposled. Povolíme. Jo, to stejně jdete druhou. Takže jedna noha pokrčená, druhá natažená. Dávám, snažím se položit palec na podložku. Nohu mám furt propnutou v koleni. Držím. Pustím. Tak, to byl první cvik na protažení hlezeního kloubu. A teď si ukážeme další, jo? Můžete u toho sedět nebo stát, je lepší u toho sedět. Tak a půjdeme opravdu kroužky, jo? Snažíte se co nejvíc zakroužit a dostat, jo? Tady tenhle ten pohyb je nejdůležitější, jo? Nestačí to takhle šmrdlat, ale opravdu jdu pořádný kroužek, jo? Na jednu, na druhou, kroužím tam, jo? Stejný jdu na druhou, takže kroužím, jo, velký kroužky, jo, kroužky, krouživý pohyby mají klouby rádi, takže to tam prokroužíme na jednu, na druhou, jo, můžete to dělat i během dne, kdykoliv, prostě se třeba bosa, jo, prokružte ty kotníky, ono je to fakt důležitý. Tak, teďka chytněte se buď to žebřiny nebo zdi, čehokoliv. Tak, a budeme na takhle hrany, chodidla a zase zpátky. Jo, jdete na hranu chodidla a zase zpátky. Teď si protahujeme vyloženě tady tuhle tu oblast, jo, a zpátky. Ukážu. Tady děláme tady tenhle ten pohyb. Snažím se ten nád, tuhle tu hranu položit. Můžete to dělat i na jednu nohu, jo, opravdu. Já stojím. Zatlačím ten kotník takhle do strany, jo, nohu mám propnutou v koleni, tlačím, intenzivní ostrá bolest, celkem nepříjemný, jo, to stejně jdete na druhou. Můžete to buď to dělat oběma nohama naraz, nebo to dělat takhle je jakoby jednonožně, jo. Opravdu je důležitý tam i chvíli jako vydržet, nestačí jenom udělat jako rychle nahoru dolů, ten kotník se potřebuje jakoby chvíli jakoby protáhnout, takže si v tom chvíli vydržte. Vy když čistě tu nohu nedáte takhle jakoby pod sebou, ne, nepoložíte ji, je jednodušší si ji trošku dát dopředu a propínat tu nohu tímhletím způsobem zase. Cítíte intenzivní protažení z vnější strany chodidla a povolím. Tak a ještě jednou naposled. Povolíme, jo, zase můžeme prokroužit na jednu, na druhou, jít opakování, třeba aspoň 5 opakování na pravou, 5 opakování
na levou. Tak, tohle byly cviky na uvolnění kotníků, na posílení kotníků. Určitě doporučuji zařadit to do svého tréninku. I když hodně běháte, když třeba děláte i různý sporty, obzvlášť dynamický, hrajete fotbal, hrajete floatbal, hodně běháte, ty kotníky potřebují zpevňovat a zároveň uvolňovat, abyste měli dobrou mobilitu ve vašich nohách. Takže to je všechno, já vám děkuju a uvidíme se v dalším videu.